prvotní otázka, kterou si takový člověk položí, je, zda chce na téhle situaci něco vůbec měnit. Ale takovou otázku mu může položit i jeho lékař nebo sestra. Myslím si, že to, jak moc člověk vyhledává přátele a jak širokou má jejich síť, to je nezávislé na nemoci. A zase platí zásada individuality. Někdo s nemocí získá mnoho nových přátel, třeba z řad pacientů, ve sdruženích, neziskovkách, a jiný se naopak uchýlí do samoty a může mu v ní být taky dobře. Důležitý je, aby ten, komu v jeho nastavení není OK, něco dělal jinak. Každý má volbu a v dnešní době propojenosti lidí je škoda toho nevyužít. Často jsem až u vytržení, když vidím, jak někteří pacienti, a to i s výrazným poškozením pohybu, jsou akční a stydím se sama za sebe, když si stěžuju, že na něco nemám sílu, že se mi někam nechce a podobně. Oni tu sílu seberou vždycky, neuvěřitelný. A ještě řeknou, že je to díky RSC. Víc takových.